Dobrý večer, vážení diváci, vítejte u zpráv tady u nás na Barandově. To je věta, kterou tady říkám 365 krát v roce. A ty zprávy, tohle jsou zprávy většinou politický, tak pojďme na politiku. Prosím vás, dnes po půlnoci, nebo teda v noci ze včerejška na dnešek, Petr Fiala si mohl otevřít další lahev šampaňského, tedy myslím další jako druhou. Předpokládám, že Petr Fiala si otevřel po prohře Andreje Babiše v prvním kole prezidentských voleb a včera ustál hlasování o nedůvěře. Ono se od začátku vědělo, že vyvolání hlasování o nedůvěře vládě je odsouzeno k zániku. Tentokrát vládní koalice přešla do ofenzívy takzvaně a nenechala se tepat hodiny a hodiny a hodiny opozičními poslanci, a využívala toho, že zejména ministři mají takzvané přednostní právo mluvit, jak dlouho chtějí. No tak ministři vlády Petra Fialy se střídali u řečnického pultíku a mluvili více či méně nesouvisle. Nešlo ani o to, co říkají, ale jak dlouho mluví, aby zabránili útokům na vládu. Takže si to celkem odpracovali. Já bych chtěl jenom říci, že takovým praotcem Parlamentních obstrukcí byl, dej mu pámbu, lehké spočinutí v politickém slova smyslu, myslím. Ivan Pilip, který takhle řeš, řečnil, myslím, několik hodin, někdy na konci 90. let, o způsobu výuky cizích jazyků. A nebyl, protože byl ministr, no tak ho nemohli tam odtaď dostat. Teď to vypadalo podobně. Každopádně vypadá to, že Babiš to úplně vymyšlený neměl. Od začátku věděli, že prohrajou, tedy ty navrhující hnutí, ano, že se jim nepodaří vyslovit nedůvěru vládě, protože k tomu by potřebovali 101 poslanců. Nakonec pro vyslovení nedůvěry hlasovalo jenom 81, takže jich 20 stejně chybělo. Zajímavý je, že mezi těma, který chyběli, byl Andrej Babiš. <laughs> On říkal, že to není součástí té prezidentské kampaně, tak... Je to součástí prezidentské kampaně, akorát on tam vůbec nepřišel. A když se ho ptali, proč nebyl aspoň u toho hlasování, tak říkal, že Prejmu Šilerová řekla, že to bude až dneska a že si to splet. No tak dobře, tak věřit tomu můžeme. Tak a důležitá zpráva. U nás je takovým zvykem, že výstava korunovačních klenotů vyvolá ve veřejnosti obrovský zájem. Teď prosím vás, pojďme se na to podívat. To jsou korunovační klenoty, které pocházejí z dob Karla IV. a několik relikví, jo, jako lebka svatého Václava, ten korunovační plášť. Ale jde o ty klenoty, což je koruna, žezlo a jablko. To je známý, o tom se všichni učí z, nějakého důvodu je to uzamčeno a vždycky, když se to vystaví, což je v nepravidelných periodách a nikdo to nedokáže odhadnout dopředu, kdy ty korunovační klenoty budou vystavený, tak to vyvolává takový ten dojem, musím tam jít, jednou v životě to musíme vidět, jo? Protože nevíme, kdy to zase vystavějí. A třeba už to nestihneme, protože do té doby umřem, nebo takhle. Každý každý vystavení koronovačních klnotů je spojeno s šílenstvím. Eh, s hodinové fronty, není výjimka, že tam lidi čekají čtyři hodiny v zimě no, a tak. Eh, teď prezident Zeman z nějakého důvodu, jo, to, to vystavení těch korunovačních klnotů rozhoduje prezident republiky. Z nějakého důvodu se rozhodl to vystavit, jakoby. K 30. výročí České republiky samostatné, ale vystavili to mezi prvním a druhým kolem prezidentské volby a to od úterý do soboty. Pře nás, neptejte se mě, proč zrovna mezi prvním a druhým kolem prezidentské volby. Nevím, výročí České republiky, teda vzniku České republiky 30. 30. výročí bylo ze Silvestra na nový rok, což už je řádově teda 14 dní, nebo 18 dní. Tak to neptejte se mě, proč to je teď mezi prvním a druhým kolem prezidentský volby. A vůbec už se mě neptejte, proč je to od úterý do, do soboty, když lidi chodí do práce. No. Z nějakého důvodu tam ještě udělali jako pravidlo, že ta fronta má mít 520 metrů, to vysvětoval nějaký chytrák z té prezidentské kanceláře a že když, se, když, tam jste jako pozdě a už jste jako za těma 520 metrama, že máte jít domů, protože se na vás nemusí dostat jako řada, že to mají tak jako spočtený a tak. Což je absurdní, chodí tam školní výlety děti, aby se na to podívali a, a stojí tam ty děti čtyři hodiny v mraze nebo tři hodiny v mraze teď. A dneska Prezident republiky oznámil, že si to rozmyslel a že to prodlouží do úterý. Tak děkujeme. No tak asi Pražský hrad, teda kancelář prezidenta republiky, byli překvapeni tím zájmem veřejnosti o výstavu korunovačních klanotů, tak to prodloužili do úterý. Tohle je samozřejmě jasná kritika postupu prezidentský kanceláře, protože nutit děti, aby čtyři hodiny stály v mraze, aby se podívali na korunovační klanoty, prostě není správné. To, že je překvapilo, že je o to zájem a musí to prodlužovat do úterý, to je špatný odhad. Upřímně nevím vlastně, proč ty korunovační když o to česká veřejnost má takový zájem, nejsou vystaveni za příslušných bezpečnostních opatření trvale. To je takový můj názor. Tak, další zpráva. Prosím vás, včera ministr zdravotnictví Vlastimil Válek říkal, že léků bude dost. Je to zvláštní situace. Zhruba dva měsíce se český zdravotnictví, respektive zásobování léčivy, potýká s nedostatkem léků na a horečku, kašel jako nurofen a tak, a taky antibiotik. Ministr v různých intervalech říká, že léku bude dost jednou. Což může samozřejmě znamenat, že chce uklidnit veřejnost, ať to neskupují Ty nurofeny a antibiotika se nenechávají předepisovat od lékaře jako doforoty foroty a nemají to doma v šuplíku, protože tím ten nedostatek jenom jako umocní. Je to možný? Tentokrát teda vlastně Válek včera říkal, že prej přijde v únoru nebo dokonce ledna a dokonce února půl milionu balení antibiotik, což by bohatě mělo stačit, i když budeme všichni nemocní. No já mu věřím, že to nakonec dobře dopadne. V normální zemi, kde by ministr odstupoval z nějakých racionálních důvodů, už by ministrem pravděpodobně nebyl, protože to, že tady nemáme antibiotika a ty léky pro děti na kašel a na horečku, by asi vedlo k pádu ministra, ale... Naši ministři zdá se přežijou všechno. Vlastimil Válek přežil nedostatek antibiotik, teď prý teda dovezou od z Ameriky dost, tak uvidíme. Včera přežili hlasování o nedůvěře vládě a další volby budou až za rok a půl. Což je dobrý, takže do té doby pravděpodobně přežijou všichni. Jestli teda Petr Fiala se na některý z těch ministrů nenaštve. Tak Prosím vás, další zpráva. Začalo mrznout a sněžit, což v zimě není úplně jako nic překvapivého. Celkem začalo mrznout a sněžit. Hned jsme se teda dozvěděli, že ubejvá plynu v těch zásobníkách. V podstatě máme online zpravodajství, že když začne větší zima, začne se spotřebovávat víc plynu a hned ubejvá v těch zásobníkách, což vyvolává strach v lidech, aby to nedošlo, jo, to, ten plyn. Tak prosím vás, prej je v zásobníkách 80%, ale už máme půlku ledna, takže by to mělo vydržet v pohodě do konce topné sezóny, tak klid. Druhá věc je, že se trvale klesá cena elektřiny a plynu na těch světových burzách, což je taky prima. Akorát když teď máme nastavený tady ty ceny podle těch limitů, které vláda udělala, které jsou vysoko, tak se to přestává vyplácet. Rozumíte, že ta elektřina na světových trzích nebo na té slavné burze v Lipsku je levnější, než ji platíme teď. Tak Uvidíme, co s tím udělá. No dobře, no tak já vím, vláda má vládnout, no tak to teď mají problém, že tu elektřinu máme moc drahou, že ji nakupují levně a ty obchodníci na tom zase vydělávají. Tak doufám, že stejně jako s těma antibiotikama na to nějak časem zareagujou. A ta zima, jo, za sebou přináší ještě jeden problém. Ten se opakuje v podstatě desítky let. Jo. Jakmile nasněží, tak lidi z nějakého důvodu vyrazí autem, půlka z nich ještě na letních gumách a začnou si stěžovat na silničáře, že to nemají uklizený a že to klouže. Jo. Silničáři říkají, prosím nás, když sněží hodně, tak normální člověk nemá potřebu, pokud to není nezbytně nutný, okamžitě někam jít autem, protože my nemáme milion a půl sypačů, Jo? My nemáme tolik aut, aby během deseti minut, kdy sněží, uklidili úplně všechny cesty, které u nás máme. A to je takový odvěký boj mezi silničářema a řidičema. Samozřejmě, že pravda je na uprostřed, že ty silničáři se na to nemají úplně vykašlat a, a, a řidiči zase nemají očekávat, že do deseti minut po tom, co napadne sníh, to bude uklizený. Teď jsem viděl, že silničáři přišli s inovací. Prosím vás, online aplikace kde uvidíte, na, nějaký, na mobilu nebo takhle, a, kde zrovna je sypací auto a kdy projelo u vás v ulici. To by tenhle revoluční počin, jo, sledování online sypacích aut a uklízečů sněhu, si myslím, že změní tenhle ten odvěkej boj navždy.